U videa ze hry Metin 2 Anubis. Mám tady sebou mého fanouška a ne kamaráda aj, že ano. No a mohli bychom si ukázat, jaké tady jsou mapy. Já jsem už na XPL 105, abych vám mohl ukázat druhou mapu aj. A tak nejprve půjdeme třeba do Metinlandu. Tak, pojďme. Vezmeme si koně, ať jsme trochu rychlejší. Trochu to oddálíme. Pak přijď, jo, nebo já jim prostě ukážu jenom, jaký je Metinland tady. No, ale budeš přesunut. Jsme tady rychle načítaní. Tak ukážeme si. Dáme si ještě takhle, ať jsme ještě trochu víc rychlejší. No a prostě takhle to bude. Metiny 40, 45, jo, 50, tak to pokračuje prostě dál a dál. Stropy jsou tu krásné, takže Ježišmarja. Tak, dobré. Nastoupení. Takže jdeme zpátky do hlavního města. Nic asi jiného nemusím ukazovat, no a teď půjdeme k tomu speciálnímu teleportérovi a ukážeme si mapu 75. Pobřeží Úsvitu. Budeš teleportován. Peníze mi nevadí, že mi to ukradne, že jo. Tak. Sougomou drobňáky. No a tady vlastně jsou takový kokosové. Pojď se mnou do skupiny. Pojď sem. Kde jsi? Honzo? To portuje nějak dlouho, ne? No zatím se nelezuji, si v čajku. Nějaký. No, plusoval jsem si brnění. A dvakrát mi to nevyšlo. Normálně 4 knížky v háji, čekej. Takhle. Pozvánka do skupiny. Já ti můžu půjčit perly, jestli máš bílou. Mám bílou pro tebe. Počkej, tak. Takhle. Počkej, jsou tam bodky. Tam tu tohle. No a jenom čus, jo. A ti to trochu jevcnu tady. Ne, nebojuj. Ty nebojuj, radši ne. Tady mám 76 a normálně, a druhý je 89 asi. A tak mě už je bůh k ničemu, že jo, na téhle mapě. Už jsem ti udělal 2 levely, co? No, už 3. Já půjdu na Metin a normálně tě tam expu na nabístřinu. Poles. No, ale já hodím k tomu náhon, chápeš? A já mám ještě, chápeš, já mám knihu na sobě. A teď ještě vím, že ty máš na sobě medaily, nebo nemáš? Počkej. No, pojď sem. No, tady je nějaký kokos. Počkejte, Míli, počkej. Zpět a jde se na Metin, pojď. Cože? Pojď, hele, no pojď. Dobrá, stůj tam stůj. Kolik máš FPS, no, říkám. 9? Aha. Špatné, ale. Jakože mě to tu taky XP, já to nemám XP. Já radši nemít XP. Není, já to tam dávám úplně v pohodě.
Já tam chodím na metiny a hej, tam týpci mě zabíjeli normálně. Přišli 120, VAR a Ninja, kamo 2v1. Ninja úplně dostával a ten VAR on měl úplně luxusní, prostě jedině on měl sílu na mě, chápeš? No a tak, a neměl obranu, no tak já jsem ho sesekal. Už mělo se level. Nic, pozbíráme tady požehnané a tak. Žeton. Kniha vylepšování, super. Budu 22 miliony. Prsten si taky vezmeme. No tak nevezmeme. Jestli dokážeš, tak si ho vem. Jestli ti hodí. No a jdeme se vrátit na tam ten metin. Jestli tam není ten, nějaký tam měl. Jasně, že je tady. Tak já budu dělat na to. Co pak máš lak? To máš jedno. Hlavně povídej. No hoďte mu. Tak pojď, musíš jít trochu blíž, jestli to dokážeš. Já jsem... Ne! Počkej, já zkusím, jestli ti budou chodit XP. Prosím, jdou k němu. Helej. Tak a... Jo, jde to k tebe. Jo lidi, řeknu vám moje jména na metinech, jo. Nikdy nebudu hrát za Lemmy CZE, to je jenom prostě ukázková postava, prostě jak jsou věci. Takže hraju za Lemmy a jinak takhle se jmenuju, jinak ještě takhle. Ale já vesměs budu Lemmy, jo, jinak tady jsem byl na X-Moon, myslím, nebo kde jsem to byl. Kokos. Co jsi to říkal? Sufurský nebo cibulský? Sufurský. Ale to říkal Zidane, to jsem neříkal já. Ale já se takhle nemenuji. Hele, mám požehnanou věc. Dvě požehnané. Ale já to nebudu. Ne, tady jde 80, 80, 10. Já vůbec nevím, jaký si level, ale to je jedno. Máš, doufám, aspoň na sobě X-Pack teď. Ježiš, já jsem si zapomněl zavolat pointu, jako. Ne. Zidane. A nechceš mu dát to co jsi říkal, ty já ne, jak to říkal. Jo, Akafuka. Zkus se odlagnout. Jako čeho? Počítače celého? Tak to si resetní, já počkám. Co bych měl prostě povídat, natačím prostě z metinu a uvidím jak prostě to dopadne s odběrama. Pokud bude 50 odběratelů, tak hodím speciál a tam se budu ptát jako jestli mám, z čeho mám ještě natáčet prostě metin, War Story nebo takové. Už to resetul ten metin? Zrovna se odhlásil. Zrovna když dělám na to je jedno, no já počkám, mě to nezabije. Dělej! Dělej! No, nevím, kolik to má už minut to video.
Vůbec nevím, jestli natačím, doufám, že jo. No dělej. Chápeš, že mi to nic nebere? Ježiš, on je stále offline. Teprve vydáš H2. Jo, to ti... Jak ty se nalopneš, tak já ti to zase lagnu, vidíš. Tak dělej! To je dobře. A budeš... Prosím tě, od 80 je zbrnku a pak je až od 90. Dělej! A pak je od 100. Dělej, kde jsi? Mě tu nebaví se dívat na to, jak do mě buší. Já jsem do nich prostě začal už sekat do milem, dělej. Ježíš Mária. No, dobře no. Ne, ať vypadne. Menší drop. Chápeš, že chodla ti to XP? Pojď tady, pojď za mnou. Počkej, jak tvůj inventář je plný? Co jsem zebral zas? Že mám plný inventář. No, určitě. Toto je jako já vyhodím tohle. Tak, začarovat předmět. Na co mám tohle? Pojď tady k tomu metinu. Dobré, tam stůj už. Tam už stůj. Už zás? No kamo, hele, dívej se, já jsem tady na level 105 musel expit nejméně 2 hodiny dohromady, jako jo. Od toho levelu 100 to už ne-expit vůbec. No dívej se, já už jsem 106, no výborně. A to jsem bez expa. Ježiš, já nevím, na co mám furt ty zlodějky, já je vyhodím všechny, jako. Tak a hodím další nahoru. Ježiš, tak se mi to trošku seklo, trošku víc. Nevím, no tak jako já expaku mám tady plný inventář. No nikdy nevíš, kdy to pak už nebude padat zas. No, mně se mi chce kupovat všechno. Kolik jsi level? Kolik jsi level? Však já jsem viděl, že už byl 90. No nevím, jo, Sirius se dělá. Doufám, že po dnešním reinstalu to bude mnohem lepší. Ale doufám, že se ti to nepodělá. Protože nevím, co bych jako bez tebe dělal. Cože? No jasně, 9 odběratelů, jeden mi zmizel. Čobíček. On je tady furt. Co je? A jo, trochu. No a diví se, že tady nic nemám. No, já budu asi ukázat mapu 105, jako já nebudu tě tady furt expit.
Dobře. Tak já jdu ukázat mapu 105. Prostě. No, protože já nemusím mít video někde jak nějaký nexty, nebo víš jak, dám ti flugáč. Tam logo 31 minut. No to se nedá ani dívat, já to vypínám. Nic chceme ukázat tu mapu 105 a pak asi mizím. Já ukážu jak to tam dropí prostě, takže si asi zapnu. Ne, on tam jde zas ten ninja. Počkej, já jsem šel zase na 75. Já jsem šel zase na mapu 75. Trochu fail, nevadí, dáme se. Chceš se teleportovat, jasně. Jasně, a mapa 105, prosím, teď už se mi to podařilo. A teď tam přijde ten ninja, kamo, který se mě snažil sundat, ale nikdy mě nesundal. Už je tady, no, dívej se. Mr. Koko. Mr. Kokos. Co zkouší? Koho tam zabíjí? Koho tam někoho zabíjí? Se bojím, že on tady přijde. Rychlo zkoušeč. Kdyby mě zajímalo, kde mám ufa. Doufám, že nejsem v hlavním městě. Dobré, je tady. Počkej, já jsem H2, protože se mě děláš jako srandu. Já jsem na tam tom H1. Však jsem H2, co je? Ježišmarja. Já se odhlásím a přihlásím se. Okay. Asi po portnutí do hlavního města. To vypadá. Takže tady je hodně pomáhá. No a pak už myslím. Víc natáčet nebudu. Jako to ne. A zítra bychom si mohli zase dát ukázku na další mapě. Možná, říkám. Ještě to není jistý. Honzo! No? Proč nemluvíš? Ale měl bych vědět. Jo, tak to aspoň můžeš zkusit plusnout, já ti dám ten jedáček, chápeš, já ti dám bílou a modrou perlu. A ne, víš co, já mám víc modrých perel. Já mám ještě další 3 perly na tom, na buchovi. Modré. Je, požehnaná věc. Si všechno vezmu. Požehu mám 6. Ty ho dostal? Já tam nikdy. Jo, jednou jsem dostal, jednou. Je, další požeh. Tady padají luxusně požehy. To si uděláme chůlky. Cože, jako really? Tu mi vrátíš. Tu mi vrátíš. No jo, tu mi vrátíš. Ale ano. Ale ano, vrátíš mi. Jsem řekl, že jo. Takže je tu uhranutá věc. Ne, nedělal. Já vím, že tam jedna padla, a já myslel, že jsem si ji vzal. Ne. Nic, dobré, takže tady vypínám. Takhle, ufa, vypínám. No nic, takže se uvidíme u dalšího videa. Zdar!